Vážená paní předsedající, vážené paní senátorky, paní senátoři, tady už spousta věcí zazněla, ať už to je otázka těch pozůstalostních řízení, která mohou trvat poměrně dlouho. Já sám to třeba v rodině zažívám, kdy mě paní notářka říká, nebo nám říká, že má takový skluz, že téměř řeší věci rok zpátky, takže tady můžou vznikat určité problémy. A vidím tady trošku takové dost problém v jedné věci. Tady se říká slušní, neslušní. Co je neslušného na tom chtít za své pozemky co nejvyšší cenu? To přece není neslušné. To je normální. Jako, a teď je otázka, když ty ceny jsou různé, tak samozřejmě každý bude chtít tu cenu co nejvyšší. Rozuměl bych tomu, kdyby tady byla určité pravidlo o tom, buď můžete prodat za určitou cenu, která je pro vás výhodná, anebo budou pozemky vyvlastněny za nějakou úřední cenu, dvě ceny. Dobře, to ještě v tom, a pak by musela být i dána nějaká lhůta, dokdy a za jakých podmínek je možné vyvlastnit a proč, když tedy bude bráněno tomuto veřejnému zájmu. Ale poznámka, a to bych rád slyšel od pana ministra, jak vlastně očekávají, že se budou chovat obce. Protože když sleduju dneska a jak se odehrávají některé věci a snaha zahrnout kontrolu obcí i do kontroly NKÚ a podobně, nebude považováno za nehospodárný postoj obce, pokud by obec prodala pozemky pod tu nejvyšší cenu, kterou vlastně zákon umožňuje, myslím, že ten 16-násobek. Takže vlastně proč obce vlastně se budou bát vůbec jít na nějakou dohodu, která bude nižší než ta nejvyšší možná cena, kterou umožňuje zákon, pokud tam nebudou jasně stanovená pravidla. A tady možná někdy dobrá snaha nakonec může vést k výraznému prodražení těch staveb, dobře, ale na druhé straně může vést taky k výraznému prodlužování té doby v určitých situacích. Takže ten dobrý záměr, který je tím zmyšlen, že tedy se domluvíme, tak může být mazán tím, že tady mohou mít například zastupitelé v obci, protože to musí schvalovat zastupitelstvo, nikoli v rada nebo obce, to je důležité si taky říct, že to není věc jenom tak jednoduchá. Tak a druhá věc, kdy dneska jsou mnohá takováto rozhodnutí kriminalizována představitelů obcí a máme takové příklady všude kolem sebe, tak samozřejmě tady může docházet k tomu, že obce nebudou chtít jít pod nižší cenu, než je ta nejvyšší, kterou ten zákon umožňuje. A tady mě tam trošku v tom zákoně chybí právě ta pravidla, kdy nastoupí přesně jaksi vyvlastnění za odhadní cenu a kdy je to možné, aby tady byla nabídnuta cena, protože vážené paní senátorky, páni senátoři, já myslím, že prostě každý se bude považovat za blbce, pokud on prodá za nějakou slušnou cenu a někdo jiný si tedy vyvzdoruje, že prodá za několikanásobek, přitom jsou to pozemky třeba vedle sebe. Je tady potřeba myslet taky takový nějaký obecný záměr i obecné spravedlnosti, která by v tom, jak si měla vůči občanům existovat.